Celá sra Adiko, hvězda Nainggolan, hvězda Guliano, hvězda Alveš, poměrně hvězda Sefarovič, jako Vestigard, Asensio a na závěr Markus Rashford, Rakitic. A druhý hráč je Mesut Özil, tak toho jsem vůbec nepotoval, že by mě tam dával, ale děkuju moc. A nakonec je tu Paul Pogba, to je to překvapení, který jsem si pro vás připravil. Máme Paula Pogbu. Hugo Lloris, takže Francie, opravdu z Francie máme neskutečně dobré hráče. Pal nám opět dobrá samolepka Lloris. Jerome Boateng, no tak to si děláte ze mě srandu, takový skvělý hráči dneska padají. James Rodriguez, no já si myslím na 90%, že už ho máme. Takže se ho dám do duplikátu, takže super na výměnu. A dalším hráčem je Granit Xhaka, kterýho si taky možná myslím, že máme, ale nevím to jistě. Oh my god, to není možné, francouzští hráči padají ve velkém. Alexandre Lacazette na mistrovství sice nepojede, ale jeho samolepky si cením. Docela se divím, že nepojede, protože sezónu určitě vůbec neměl špatnou a podle mě by si nominaci zasloužil. Ale Godín, Koulibaly a teď tři hvězdy. Sadio Mané, Gonzalo Higuaín, no a poslední samolepkou David De Gea, neskutečný. A Jan Vertonghen, tak blízko. Rafael Varane, Koke, Ivan Rakitič, který skvěle hrál, včera hrál dobře proti Argentině, Lucas Digne, který na mistrovství zatím nehrál, Alvaro Morata, který se na mistrovství nakonec vůbec nedostal, dál Ivan Perišić, Draxler, který podle mě na mistrovství jet vůbec nemusel, mohl tam místně v klidu odjet Sané, no a posledním hráčem Eddie King, takže Mohamed Salah, Manuel Neuer, yes. Osmane Dembele, super hráč, myslím, že ho nemáme. A na závěr Fernandinho, super samolepka. Tak ten Thiago, bezvadný, nemáme. Vedouší. Toni Kroos, myslím, že nemáme. Boateng máme. David Silva, toho máme. Dále tu je Gerard Piqué, yes, super samolepka. William, hráč, a Blasie Matuidi, který včera hrál proti Peru. Joshua Kimmich, nejsem si jistý, možná ho má, možná ne. A Lacazette, další duplikát. Jesse Lingard, to je naprosto skvělé, toho máme. Rafael Varane, tak to je bez vás, co máme, ale jako na výměnu. Ale vždycky to chci ještě, jak to není tak. No, košelný. Jonas Hector. Nakonec nejde košelný. Hector. Němec. Obránce z Kolína. Nigerie, ne? Ano, Nigerie. Radamel Falcao García. Radamel Falcao. A ty kohle Thiago. Myslím, teď už ho máme. Duplikát, ale na výměnu super, samolepka. Joshua. Ankersen. Tak, kdo to je? Ivan Kurzawa. Kurzawa, yes. Další francouz, který ho nemá.